Krásný den, já vás zdravím a já bych vám dnes ráda ukázala, jak můžete pracovat s jménem v MioWebu. Jak jej můžete na váš web přidat, jak můžete spravovat jednotlivé položky v menu, upravovat je, jak můžete přidat menu do hlavičky, patičky a nebo taky použít element navigace, který můžete umístit kamkoliv na jakoukoliv stránku vašeho webu. Na každém webu určitě budete potřebovat umístit menu do hlavičky vašeho webu. Pokud jste zatím do svého webu žádné menu nepřidali, zobrazí se vám zde tlačítko Přidat menu. Kliknutím na něj můžete pokračovat a dále potom vytvořit nové menu. Zadám si jeho název a zase potvrdím. A teď už můžu přidávat jednotlivé položky do toho menu. Dám si Přidat položku menu a tady vyberu ze stránek, které už mám na webu vytvořeny. Tedy nejprve musíte mít stránky připravené a potom se vám tady nabídnou k výběru, abyste je do toho menu mohli přidat. Dám si tam například stránku Úvod. V případě, že chcete použít jiný název do toho menu, než jak se jmenuje ta stránka, jaký máte nazvanou, tak tady můžu text toho odkazu změnit. To znamená místo Úvod například napíšu Home. Podobným způsobem potom zadáte i další položky do menu, které si tam přejete mít. Může nastat i situace, že si přejete přidat odkaz na stránku, která není na vašem webu, tedy potřebujete vést někam mimo svůj web. Dáte opět přidat položku menu. Tady zakliknete zadat vlastní URL a zadáte adresu, na kterou si přejete odkazovat. A vedle potom napíšete opět text odkazu, jak se bude zobrazovat v menu. Tady potom dává i smysl, pokud vedete mimo svůj web, tak otevírat ten odkaz v novém okně. Ve chvíli, kdy máte celé menu nastavené, jak potřebujete, tak jednoduše potvrdíte přes tlačítko uložit. Teď ve chvíli, kdykoliv budete potřebovat něco v tom menu upravit, tak jednoduše najedete do té části s menu, a zobrazí se vám editační tužka, pomocí které můžete to menu upravovat. V MioWebu můžete vytvořit i víceúrovňové menu. Ukážu vám to opět jednoduše prakticky. Přidám si další položku z té části moje služby a mám tady nějaké podstránky, takže si je tady opět přidám. A teď ve chvíli, pokud potřebuju tyhle ty podstránky zanořit pod ty naše služby, tak jednoduše tady kliknu a držím myš a přejedu pod ty naše služby a kousek vpravo. Tím se mě ta položka zanoří a bude podřazená pod těmi našimi službami. Stejně to udělám i s dalšími dvěma položkami, které jsem si tady připravila. A teď vám ukážu, jak se to bude chovat po uložení. Tady se mě zobrazí rozbalovací lišta a tady potom po najetí mám ty tři podzáložky, které jsem si tam přidala. Položky v menu můžete taky přeskládávat podle potřeby, to znamená, můžu posunout ty odkazy, jak potřebuju změnit jejich místo v té řadě, v tom menu. Stejně tak, pokud nějaký odkaz se mi tam nehodí, tak jej můžu jednoduše smazat. Všechny změny potom máte hned po uložení viditelné v tom menu.